Dobrý den, vážení diváci. Přišli jsme na revoluční řešení, jak řešit vztek, když vás sere nějaká osoba, jako třeba tohle prase jménem Bulík, a strašně ho nesnášíte. Si prostě uděláte jeho sochu, no, takhle, a poničíte ji, jak jen to může být možné. Já jsem třeba, mě napadlo využít všechny jeho otvory. A nebuďte potichu na tom Skype. Třeba tady máme smíšeninu hnědá a černá z jeho zadku. Ano, na hlavě má symbol štěstí. Z pusy mu trčí, z pusy chrlí ne oheň, ale zvratky. A jako na Šulinovi, no, ano, čůrá a stříká sperma zároveň. To je frajer, co? A pokud vás opravdu nasere, tak mu uděláte mozek. Jo, říkáte si, proč mozek, když vás někdo sere, tak co byste mu udělali mozek? Ale mozek bude speciální. Aha, mozeček z TNT. Prostě mu mozek uděláte z TNT. Sice pochybuju, že někteří z vás mají mozek, aby udělali mozek z TNT, ale třeba se to povede. A pak nějaký chytrý člověk, jako tady pán v diamantovém oblečení, se skinem liška, vytvoří... Myslím, že tam je někde chyba, ale hovno. Budíku, běžte, páči se, budete odpovědět. Jo? No. Já jsem vevnitř, škoda, já jsem byl v mozku. Žiže, divé. A pokud ten člověk vás opravdu sere, tak tu sošku jako upravíte tak, aby tady nebyly takové píčovinky. Pošlete ho k tomu čulíku a řeknete mu, ať to spustí, že bude ohňostroj. Můžu. Tak to spust, bude ohňostroj. Tak jo. Ještě jako nahlas. Nebo co, že tam je někde chyba, že? Kdo tam hodil? To jedno. Kde je chyba, kde je chyba, kde se stala chyba? Bože, a to chodíš na elektrikářskou školu, jo? On taky. On taky, no pičo. To je? Ale já jsem to nestavil. Nej tam já to nemůžu dioda, najít. Špatně. Taky, co mu najít, kde to zatím. Svítí to, svítí. Kdo to rozbil to ten zečko? Rychle. Ty jsi to pustil? Jsi frája. Pičo, ty má hlavu. Ta byla, no. Tak, děkujeme za pozornost našich kravin a nashledanou.